Čau lidi, vítáme vás na kanále Vekutil.cz, kde vám dnes doporučíme vánoční filmy, na které se můžete kouknout. Jsou to jak komedie, tak i romantické filmy a vydáme to na dvě části. První část po 10 filmech bude o vánočních komediích a druhá část po 10 filmech, která vyjde 22. ta bude o romantických filmech. Můžeme začít, ne? Můžeme začít. A hned na začátek uvedeme pár filmů, které určitě znáte. Jako první tu máme český film z roku 1999 s názvem Pelíšky. A kdo je neviděl, tak se podívejte, je to jeden z nejlepších českých filmů o Vánocích. Je to koneckonců česká komedie, taková klasika, která dává každý rok na Vánoce. Určitě se na ní podívejte, je to v podstatě o tom, že to odehrává kolem roku 1968 až 1969. A většina toho děje se odehrává právě na Vánoce. A je to o několika generacích, kde se setkávají a vzájemně si nerozumí. Brácha. Brácha se nehejbá. Tati, vážně. Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě. A dal jsem za ní celý tátu plán. Klepej se. To je ta dávno ještě byla ve výrobě. A já už věděl. A komu tím prospějete, co? Budu hrát. A jako další film, tu máme film z roku 1990. Jedná se o jeden z nejznámějších amerických snímků Vánoc. S názvem Sám doma. Prostě rodina McAllisterů odjede na Vánoce pryč. Nechají Kevina doma, no on si to sám užívá, než mu dojde, že mu vlastně rodiče chybí. Jeho mamka mezi tím šílí, jakože Kevina nemá u sebe, no a za ní tam, jako si říkají, mokrý banditi, ne? No. Mokrý banditi se rozhodnou vyloupit vilou, tam jsou v té bohatší čtvrti, no a Kevin se rozhodne s nima bojovat. Dohromady je 5 dílů. Police in the northern suburbs are on the lookout for a pair of burglars who are calling themselves the Wet Bandits. We know that you're in there. It's Santa Claus. And it's Elf. Get off my property. This is my house. I have to defend it. Where's your mother? My mom's in the car. Where's your father? He's at work. What about your brothers and sisters? I'm an only child. Where do you live? Can't tell you that. Why not? Because you're a stranger. He's a kid. I mean, what can a kid do to us? Kids are stupid. I know I was. You still are, Marv. This is it. Jako další film tu máme film z roku 1994, opět americký snímek s názvem Santa Claus. Tento film má další dvě pokračování a dohromady jsou 3 díly. Tak určitě většina z vás to viděla. Je to, jak říká Seger, to 3dílný pokračování. V prvním díle se Scott Calvin, protože je špičkový manažer hraček a všeho tady to toho okolí Vánoc, tak se tomu vyzná, jenomže má rodinu, mezitím ten rok ho stihne rozvod. No a tak se ten rok rozhodne udělat svýmu synovi prostě luxusní Vánoce, jenomže to prozatím je katastrofa. V ten moment ale chytnou Santa Clause, ten zmizí, on si nableče jeho jako ten santovský obleček a po průběhu roku se z něj začne stávat Santa Claus. A v dalších dílech, to je následující, v tom druhém díle si hledá manželku a v tom třetím vlastně bojuje s Jackem Frostem. You killed him! Did not. Looking good, Dad! Oh, nice teeth. You're the new Santa. I am not Santa Claus! Ah, you put on a suit, you're the big guy. What if I don't buy into this Santa Claus thing? Then there would be millions of disappointed children around the world. Jako další film, tu máme film s názvem Vánoční skřítek, je to americký snímek z roku 2003. Hlavním úkolem našeho skřítka je dostat taťku ze seznamu zlobivých a mezi tím se snaží rozšířit mezi lidmi vánočního ducha a pozitivní atmosféru, aby Vánoce byly prostě boží svátek, kterým jsou. A celý ten děj vlastně začíná tím, když se v nemocnici, v porodnici, to malý minče dostane Santovi do pytle. Dostane se tím pádem jakoby až na severní pol, kde je vychovávaný elfem, no a jednoho dne mu prostě dojde, když je tak jako giganticky velký, že tam nepatří. No a tak se rozhodne odcestovat zpátky za svým taťkou, no a tam řeší různé problémy moderní civilizace, ne skřítku, no.
The costume is pretty. Oh, it's not a costume. I'm an elf. Oh. Well, technically I'm a human, but I was raised by elves. Dad! We should call security. Good idea. I like to whisper too. But cannot stay here. You can't just throw him out in the snow. He loves the snow. He's told me 15 times. Ow! Son of a nutcracker! We can take him. Where did you say you were from? Got it. Jako pátý, tu máme film z roku 2006, je to opět americký snímek s názvem Budí světlo. Většina z vás určitě tuto vánoční komedii viděla, určitě jste se taky u ní hodně nasmáli, pokud jste ji tedy viděli. A když se mrkem na samotné jádro toho filmu, tak je to pře mezi dvouma pánama. Kdo má z nich hezčí výzdobu, jeden se rozhodne teda, že mu sebere jeho pomyslné žezlo krále té vánoční výzdoby. No tak se rozhodne, že ozdobí barák nejvíce světýlkama, až bude vidět ve vesmíru. Teď záleží na vás, většina z vás, co to viděla, určitě tak ví, jak to dopadne. A tu rodinu vlastně tím budou provázet různý problémy okolo Vánoc i tím, že se budou snažit ty pánové sami sebe v podstatě zničit, no. No a tím pádem od sebe odčvou ženu a děti. No. In the peaceful town of Cloverdale, Dr. Stephen Finch was Mr. Christmas. This is a busy time of year, so we have to have a game plan. All must-sing caroling requests to be submitted in writing. I guess I'm the new Christmas guy. This isn't over yet. You're gonna cut his power, aren't you? SpongeBob, this is SquarePants. What? He's coming! This is the best Christmas ever. We're gonna settle this like men. They're acting like a bunch of 12-year-olds. You want lights? I'll give you lights. Oh gosh. Jako další snímek tu máme film z roku 1992. Je to britský snímek s názvem Veselé Vánoce, Mr. Bean. Je to vlastně sedmý a poslední díl první série. A je to sice jenom půlhodinový, ale nasmějete se u toho jako u žádného filmu, který má tady hodinu a půl. No, to nemá se o něm komentovat nějak. Většina z nás to viděla a je to takový sled vtipných událostí, co dělá Mr. Bean na Vánoce. A mi to dobrý, že to zakončí s tou přítelkyní, jak mu ukáže v té vlaze, že jste prsten. To se nechte překvapit, co tam nakonec, kdo to z vás teda neviděl, co dostane místo toho prstenu za toho mílohu. A jako další film tu máme francouzský snímek z roku 2017. Jedná se o film s názvem Vánoce a spol. Je to v podstatě o tom, že na severním polu onemocní skřítkové a jediný, co je může vylečit, je C-čko. Tak se má prostě jakože ovoce je může vylečit, ale Santa Claus skolabuje při cestě a skončí ve Francii, no a tam prostě potřebuje vzít C-čko. No. Tak terorizuje jednu rodinu. Aby prostě sehnali nějakých 20, prostě velký množství toho balení. Jako několik milionů nebo několik desítek tisíc prostě těch céček. Aby jako zachránit ty skřítky. Nemůže mezi tím ten Santa pozná, jaký doopravdy děti jsou, protože tam chodí jednou ročně. Do toho domu tam vidí ty malinký roztomlý dětičky, jak spinkají v peřinkách a nevím v čem. No tak prostě tak. Jsou v klidu, ale jednou zjistí, že vlastně oni křičejí a jsou strašní raubíři a jemu to jednou přijde strašně divný a neví, jak se s tím chovat. Quoi, qu'est-ce qu'il y a? J'ai attrapé chaud, là. Magnus? Si un lutin contracte une maladie, l'ensemble du banc de lutins sera également touché. Non, c'est une catastrophe. C'est ça qu'il faut. Quoi? Eh ben, va chercher 92 000 tubes de vitamine C, tu fais un aller-retour, là, pifouf. Bon, là, maintenant. Ben oui, là, maintenant, sur le temps fort. Il faut sortir les doigts de la hotte, là. Top, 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 top. Je cherche ton rayon lutin. Oh là là là. Donne-moi 92 000 comme ça. Mais bien sûr. Non, non, non.
Nom, Klaus. Prénom, Santa. On va faire un test d'alcoolémie de stupéfiant. Et ça, ça va aider pour mes lutins? Ok, on va faire stupéfiant direct. Voilà. Hein. Ouais. Moi, je suis votre avocat. Je suis là pour vous aider. Vous comprenez? Vous êtes en prison? Oui. Non, non, je sais ce qu'est une prison. Merci, je fabrique des monopolies. Donc, donnez-moi des dés, je fais un double et je sors. Est-ce qu'on peut faire un tour de reine? Non. S'il te plaît! Non! Jako jeden z posledních filmů tu máme film z roku 2014 s názvem Santa. Jedná se o francouzský film s velmi zajímavým pojetím vánočního ducha. Asi tak v kostce jde o to, že malý klučík si hrozně moc přeje, aby se mohl proletět Santa Clausovýma saněma. A když se mu ta možnost naskytne, že Santa uvidí na balkóně, jak tam stojí, tak se jako rozhodne s ním setkat. Jenomže neví ve skutečnosti, že je to zloděj a že v té luxusní čtvrti vykrádá domy, hlavně šperky bere. No a skončí to tak, že spolu utvoří takovou nesourodou dvojici a pro vlastně to vás provází celým tím dějem a je to takový vtipný hromadu nadsázek tam, jako je to dobrý. Joyeux Noël, mes enfants! Joyeux Noël! Vas-y, grouille! T'as quelque chose? Est-ce que vous pouvez m'aider pour que j'aille chercher l'or pour le Père Noël? Oh, tu parles à qui? Joyeux Noël! J'ai envie de faire caca! Non, c'est pas le moment là! A jako předposlední film tu máme jeden z nejstarších filmů, co tu vůbec v téhle kategorii máme. Je to film s názvem Vánoční prázdniny z roku 1989 a jedná se o americký snímek. Tak určitě všichni znáte, teda ne všichni asi, ale většina z vás zná Griswoldiáky, takže pokud teda jste mladší generace, tak možná třeba neznáte úplně, ale ta starší už jenom jsou, když se řekne Griswoldovi, tak vědí, co to jako znamená. V podstatě sled katastrof, který neumíte vysvětlit ani pochopit, proč se tak dějou, no tak se to všichni snaží zachránit, no a tím začnete sled neočekávaných událostí. I give you the Griswold family Christmas tree. Hope you're not getting sap all over your sweater, Clark. All Clark wants is a quiet, old-fashioned Christmas. Sorry. Oh, got a little knot here. Can work on that. What he's going to get is the gift that keeps on living. Merry Christmas! His family. Sleep with your brother? Do you know how sick and twisted that is, Mom? Well, I'm sleeping with your father. But no holiday could ever be more deeply touching. A jako poslední film jsme sem zařadili film. Takhle. Není to komedie, je to fantasy drama, ale je to strašně hezký film a do romantického jsme to vážně zařadit nemohli. Je to finský film s názvem Legenda o Vánocích, je to film z roku 2007 a je to takovej ten příběh, který vám vlastně říká, jak to všechno vzniklo a začalo. Je to vlastně o malém Nikolasovi, kterému bohužel zemřou rodiče a vzhledem k tomu, že žije v takové malé vesničce, tak se ho každý rok někdo ujme na Božího, co ho předávají to dítě, aby se o něj někdo postaral, jenomže bohužel jednou, jak to bývá, nastane hladomor a vesniče se o něj nemůžou postarat, tak ho chudáka dají k jednomu tesařovi, ten začne vychovávat, ale malý Nikolas si hrozně vážil té pomoci od těch vesniček, no a tak každý rok do té rodiny, kde byly děti, vyrobil hračky. No a čím víc bylo těch rodin, tím víc vyráběl hraček. No a jak se právě dostal k tomu tesaři, že i když ten neměl rád děti, on celkově byl takový jako zapšklý, tak ho naučil ty hračky vyrábět rychleji, takže on potom každý den, jako by na ty Vánoce, roznášel dětem dárky a hračky a na konci filmu... To bych nechala, ať se podívají. Jo, to prostě hezký. To je prostě hezký, to je hezký a ten stop je boží. This Christmas, a great secret will be revealed. Did you ever wonder how Santa Claus came to be Santa? A long time ago, a young boy took on a mysterious mission and created a legend that would be carried from generation to generation. Takže lidi, dnešní videjko je u konce. Snad vás tyto vánoční komedie navnadí na pořádnou vánoční atmosféru a nespadnete do toho šíleného schonu moderních Vánoc. No a samozřejmě
za týden, přesně v neděli, vyjdou filmy romantické, opět vánoční, a tak se na ně nezapomeňte podívat, tak si zapněte zvoneček. To je určitě taky dobrý nápad, jak já mám pravdu, takže určitě lidi na to nezapomeňte. Tak jo, takže bych se pro dnešní video s váma rozloučila já i ségra Maruš, potom náš kámoš Karel, který tady očividně z toho úplně nervózní, Karlovič. A nezapomeňte nám dát lidi like, koment, případně nějaký odběr. Nezapomeňte se podívat na webovou stránku mojneosobniblog.fevdory.cz. Odkaz najdete dole v popisku videa a dole najdete i odkazy na naši facebookovou a instagramovou stránku. Máme vás tady v hrudní kosti!